Ahoj dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze série Medieval Dynasty na kanále Krejcák. Máme 8. rok, první jarní den. Vidíte, že já se aktuálně nacházím v mé nové zemědělské oblasti. Moji zaměstnanci nebo moji vesničané aktuálně okopávají políčka, tím vlastně ta políčka vznikají. Já můžu jenom vymezit takhle pozemek a oni už to za mě okopají, potřebují k tomu samozřejmě motiku. Takže mým dnešním hlavním úkolem bude to tady trošku oživit, trošku to tady rozjet. Musím jim dát tedy motiky, musím jim dát vaky a musím jim dát hnojivo. Oni následně potom ty políčka okopají, pohnojí a zasejí to, co tam zasít mají, to, co tam zasít budu chtít. Když se podíváme, tak já mám 62 obyvatel, 62 budov, aktuálně skoro 9 tisíc musím zaplatit na daních. Tady máme několik upozornění, takže úložiště, dvě rozbité budovy, nebudu řešit. Výroba, chybí mi lidé v kovárně, v krejčovně a v kuchyni. Je to způsobeno samozřejmě opět mateřskou dovolenou. Chov zvířat, opět chybí lidé, zničená budova, chybí zvíře, takže to mě úplně netrápí. Tady já vlastně chybí mi lidé ve stáji, ale tam člověk být nemusí. Farmaření, to je to, co aktuálně řeším. Tuhle tu stodolu to já nejspíš zbourám, protože je úplně zbytečná. Tady do té stodoly musím sehnat ještě jednu ženu. Lov, těžba, taky v pohodě. Důležité je, že mi nikde nechybí materiál ani nástroje. To, že jsou ty budovy rozbitý, je sice mrzutý, ale já je opravím a bude to v pohodě, to stačí tam bouchnout třeba nějaký prkna. Když se podíváme, kolik mám aktuálně peněz, tak můžete vidět, že mám aktuálně 39 tisíc plus něco, co mi získávají stánky. Stánky mám už celkem 4. No a co tady, který na ty políčka dáme, když si to otevřeme, tak vidíte, že mi tu aktuálně nabylo velké množství polí, protože každé to pole je tu označeno samostatně. Jdou přejmenovat, jdou jim dát vlastní jména, takže já až zjistím, které pole je které, protože to, když k tomu poli přijdu, tak mi to tady ukáže pole 3, tohle je pole 4, pole 5 a tak dále, tak se pak můžu přejmenovat, můžu si tu udělat nějaký systém, jako třeba že jo, řada A, řada B, takže A1, A2, A3, B1, B2, B3, něco takového, ale to aktuálně hrotit úplně nebudu, takže tady vezmeme políčko trojku a hned jim tam dáme nějakou činnost. Jak zjistíme, co můžeme zasít, dáme si do ruky vak, no a dáme pole a vidíte, že na jaře de facto všechno. Takže já určitě budu chtít oves, abych měl dostatek ovsa, ovesných zrn na výrobu krmení pro zvířata. Takže na trojku dáme tohle sto, vymazat dáme oves a na celé pole 3 dáme takhle oves. Super, přijmout. No a můžeme dál na pole 4. Na pole 4 bychom mohli dát třeba nějakou jinou zeleninu, tam můžeme dát třeba cibuli, jo, koukneme se zase, tak vidíme, že cibule roste, kdy máme cibule od jara do léta, takže proč ne, můžeme tam dát cibuli, uvidíme, jestli to stihnou všechno samozřejmě připravit a osít, takže cibule, takže semka přijde cibule, F, jo, a můžu také střídat po celých polích, proto jsem si udělal více menších polí, že to také můžu točit a nebude docházet k tomu, co se mi stalo minule, že jsem si to vlastně přeryl, když to řeknu, nebo jsem si to prostě předejpal. Můžu potom určitě jaký len, abych měl dost lnu na lněnou látku a na další oblečení, takže pole 5, vybrat, len, označit, takže vyberem len, označíme, takže tažením, takhle krásně, super, přijmout. Tak jo, takže to jsou tyhle ty tři políčka, no a já aktuálně musím převést vlastně osivo, protože já mám osivo v té druhé stodole, což je problém, protože oni si to z té druhé stodoly nevezmou. Takže mým úkolem bude aktuálně se vrátit do vesnice, já si tam můžu také F-kem označit bod, vrátíme se do vesnice a ve vesnici já budu muset převést osivo právě ze stodoly, převezu osivo do toho hlavního skladu zdrojů, protože odsud už si ho vezmou i na dálku, řekněme. Ale do té druhé stodoly oni si nesahnou, takže až mám osivo v té druhé stodole, tak si ho vlastně semka nevezmou. Budu muset změnit přístup a budu muset osivo dávat také do toho hlavního skladu těch zdrojů, nebo do toho skladu, obecně sdíleného skladu zdrojů, který v této hře je. Takže už tam budeme za chvilku, tady to máme jenom přeskopeček,
kůň, 4 podkovy, takže už lítá poměrně rychle. Já se také podívám jenom na tu stodolu, jestli všechno mají, takže to je tahle. Jo, vidíte, motyka v pohodě, vak v pohodě, srp kosa v pohodě, takže všechno mají. Ještě tam hodím potom jednoho farmáře nebo farmářku, na tu mám ubytování a potom bych chtěl ještě postavit jeden dům, abych tam opravdu měl 6 farmářů, protože jinak to tam nebudu úplně stíhat. Tady v mé hlavní vesnici, vidíte, tam mám už 4 stánky, navíc jsem tady zboural to jedno pole, protože tady k lidé ve stodole budou už čistě jenom vlastně farmařit ve smyslu získávat hnojivo, získávat zrní. Tak já se tady trošku otočím, protože jsem zabloudil, nebo ne zabloudil, ale přejel jsem tady tu stodolu. Tak, vystoupíme z koně, nebo vystoupíme, sesedneme z koně spíš. Tak a tady máme osivo, že jo, veškerý, takže co já budu potřebovat, takže co jsme říkali, cibuli, takže semínka cibule, ty koukám, že je tady 90, takže semínka cibule, semínka mrkve, semínka máku, semínka zelí, semínko řepy, žitné zrno, tak a to je všechno, lněné semínko, to taky mám, 1559, tak a ještě pšeničné zrno. Takže veškeré zrno, které tady mám, tak odnesu do té hlavní stodoly, abych mohl sednout na koně, budu to mít rychlejší. A v tu chvíli k tomu budou mít přístup i v té druhé farmářské oblasti, nebo v té hlavní farmářské oblasti, kterou mám. Takže tam také sedeme na koně, objedeme to tudy, tady mám rozestavený barák. Tak tady sedeme do té hlavní skladovací budovy, kterou mám tady přímo na náměstí. Tak se sedneme a dvojité V a šipka dopředu, potom se pohybujete trošku rychleji, takhle jenom dvojité V, takhle šipka dopředu, dvojité V a šipka dopředu. Tak a nahážeme sem všechno to, co chceme. To znamená lněné semínko, potom pšeničné zrno, semínko cibule, semínko mrkve, semínko máku, semínko zelí, semínko řepy a žitné zrno. Takže tohle sem všechno naházíme, máme tady tedy nyní dostatek těch semínek a necháme, aby tam v tom mém novém zemědělském území zasely ty políčka. Můžeme případně ještě tady třeba pokračovat pole 6, tak vidíte, že to ještě není ani zrytý, ale pole 7, to už zrytý je, to jsem zryl já, tak tam můžeme dát třeba, tam můžeme dát zelí, proč ne? To se teď pěstuje v tomhle období, přijmout. Na osmičku můžeme dát třeba pšenici nebo mrkev. No, můžeme tam dát mrkev, přijmout. Co se nesmí teď pěstovat, to se můžeme podívat. Takže podíváme se a zjistíme, že pěstovat se teď aktuálně nesmí žito. Jinak všechno ostatní pěstovat můžeme. No, můžeme tam dát třeba i mák, abychom měli a tak dále. Takže máme to velké množství, takže to necháme. No a já se přesunu, aktuálně se přesunu do jedné z vesnic. Nejlépe bych se přesunul asi tady do Gostově, protože tam jsou i 2 questy. A podívám se, jestli tam nesedí nějaký farmář. Takže se přesuneme a budu potom pokračovat. Přiběhl jsem do Gostově, takže se podíváme, kde máme nějaké tazatele questů nebo zadavatele questů. Tady je jeden z nich, takže klávesa E. Mohu ti s něčím pomoci, silného muže, jídlo. Předpokládám, že to budou bobule a maso. Přesně tak, bobule a maso a vidíte, všechno hned máme, takže jí to všechno můžeme dát. Paráda, získali jsme nějaké mince a získali jsme nějakou pověst dynastie. Opravdu, jestli mi něco na téhle z té hře opravdu vadí, nebo nevadí, nesedí, tak jsou to ty úkoly, jo. Je to to, že je to, když to řeknu, stereotyp, tak daně, jasně, zaplatíme daně, když už jsme tady, že je to stereotypní a že hlavně ty úkoly jsou pořád stále jako dost lehký, jo, že to vůbec podle mě neodpovídá té úrovni hráče, dovednostem, tomu, co ten hráč má nebo nemá. Takže je to opravdu velice lehký ty úkoly plnit, jo. Tak, tenhle ten předpokládám, že bude chtít, většinou chtějí kladivo, tak dlouhý luk,
ale dlouhý luk není takový problém. Jo, dojdu, dlouhý luk koupím, přinesu, dostanu za to vlastně čas na lov, tady mám, ani nevím, jo, dlouhý luk a stejně jako táta, dřevěné kladivo. Jo, takže dlouhý luk, ale to je jiný. A tady ten chce dřevěné kladivo, chlapec. Možná mám nějaké dřevěné kladivo u sebe, nemám. Mohl bych mít, ne? Dřevěné kladivo mám, 17%, ale to by mu teoreticky nemělo vadit. Tak, jo ne, tenhle ten chce luk, to kladivo chce jiný. To kladivo chce jiný, označíme si to klávesou F. A ten se nachází, ten co chce to kladivo, ten se nachází kde? Aha, takže nechce to kladivo, co mám rozbitý, nechce, vidíte, dřevěné kladivo, mám taky nulu. A hlavně Falibor je, Falibor by měl být přes řeku, tady v Borovu. No, necháme to, nebudu teď aktuálně ten úkol řešit, já se chci podívat, kdo tu sedí u ohně, jestli tam není jeden z nich farmář, hlavně ta žena. Tak, ne, lovec. A on je farmář. A on je i lovec, a on je i těžař. Takže já když ho najmu, ale já nemám hotový dům pro něj. Tak já ho ale můžu najmout a dáme ho do domu až během dne. Super. Tak. Paráda. No a já jsem také říkal, že bych chtěl v dnešní epizodě trošku projít čísla a trošku se podívat na ty výroby, co vyrábím, kolik toho vyrábím a jak jsem celkově na tom. Protože to je další věc, která mi na téhle hře trošku chybí. Nějaký celkový přehled té vesnice ve smyslu výroby. Výroby, produkce a nebo nějaké spotřeby. Vy si to můžete otevřít u každé budovy, ale nikde jsem nenašel, jestli to lze otevřít pro celou vesnici. To znamená, když pak máte třeba více loveckých chat, tak si musíte u každé vesnice otevřít a sčítat, kolik vlastně získáváte kůže, kolik získáváte kožešiny. Takže se na to podíváme. Oni se do toho promítají, nebo promítá se do toho několik faktorů. Za prvé se do toho promítá vlastně to, jak rostou zkušenosti a dovednosti vašich vesničanů. Vidíte, tady třeba na stánku rostou opravdu hodně, ty už budou mít za chvilku 6 a to prodávají pár dní. A potom se do toho také promítá samozřejmě mateřská dovolená. Vidíte, že mám 2, 4, 6, 8, 9 žen na mateřské dovolené. Takže já tady mám taky velký počet prcků. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 dětí tam mám ve vesnici. Takže to se do toho také samozřejmě promítá. No a když se podíváme a začneme třeba lovem, tak se podíváme lovecká chata. My buď se můžeme dívat tady přes to kladívko, anebo tady můžeme dát tenhle ten přehled. A tohle je celkový přehled, který získáme u jedné budovy. A bohužel, kdyby tu bylo třeba získat jako takovýhle přehled, úplně přesně takovýhle přehled pro celou vesnici, tak by to za mě bylo úplně dokonalý. Každopádně tady vidíte, že máme kůže 46,2 a 3094 kožešiny. Potom máme ještě druhou loveckou chatu, kde máme více lovců, vidíte, mají všichni 6. úroveň, to znamená, že tam jedou vlastně 18, lovení mají 18 a ještě je tam jeden flek volný, takže případně i tam můžeme jako poslat, ale oni se mi pomalu začnou vracet ty ženy z té mateřské dovolené a pak to bude jako trošku fičák, protože nebudu mít kde zaměstnat. No a tady vidíte, že kůži máme 86,4, kožešinu 121,68. Když si to rychlosti sečteme na kalkulačce, tak máme 86,4, máme nějakých 132,5 nebo 6 jednotek kůže denně a kolik máme kožešin, jestli to tam dobře naťukám, přibližně nějakých 152,5, 152 stačí. Takže 132 kůže, 152 kožešin. No a teď já si musím otevřít výrobu. A mám tady krejčovny. Vidíte, že funguje jenom jedna krejčovna, v druhé krejčovně nemám, paňáčka šel na mateřskou dovolenou. Má dovednost 7, to znamená, že ten fakt jede. Aktuálně vyrábí kožešinové boty, vyrobí denně 8 kožešinových bot. Což znamená, že já denně přicházím o 80,5 jednotek kožešiny a 64,5 jednotek kůže. Protože druhá budova nejede, v druhé budově není aktuálně krejčí, tak nikde jinde už nespotřebovávám ani kůži, ani kožešinu, tak já denně vlastně, když odečteme tu kůži a kožešinu, tak jsem denně v plusu přibližně nějakých 68 jednotek kůže a přibližně nějakých 72 jednotek kožešiny.
ale je to samozřejmě způsobeno i tím, že nejede druhá fabrika. Kdyby jela i druhá nebo výrobna, tak si vemte, že jsem tam na tom z kůží plus minus to, co vlastně získám, tak hned z toho vyrobím kožešina taky. Takže to, že teď jsem v plusu, vůbec nevadí, dělám si do foroty. Další se můžeme podívat, třeba teď vidíme, že v Krejčovně vyrobíme, tam bylo 8 jednotek bod. A podíváme se na stánek s oblečením, no a vidíme, že tam denně prodáme 5,8 jednotek bod. Což znamená, že denně mi ještě dva páry bod zůstávají, což je v pohodě. Takže vidíte, že boty, výroba bod, jede zcela automaticky a ještě mám převis. No a takhle bychom nyní mohli samozřejmě projít všechny ty budovy. Jo, mohli bychom se podívat třeba do dílny. Tak když se podíváme tady do dílny, tak zjistíme, že vyrábějí vědra, vyrábějí dřevěné misky, spotřebovávají nějaká prkna, spotřebovávají nějaké klády. Podíváme se tedy do dřevníku, kolik vyrábím klád, kolik vyrábím prken a tak dále. Takže také si to můžete vlastně vždycky ten řetězec propočítat. Důležité je uvědomit si, kde co potřebujete. Jo, já vlastně nikde jinde nepotřebuju, pokud se nepletu, tak vlastně tady taky jenom prkna klády. Nikde jinde nepotřebuju třeba tu kůži a tu kožešinu, takže je to opravdu případně jenom na ty boty. No a také si to všechno projdete a ideálně doladíte. Ale jak jsem říkal, hodně se v tom promítá i to, že třeba tady právě v té Krejčovně mám Radogostu, nebo Radogosta. Já když si ho tady najdu podle abecedy, tak kde ho máme? Teď ho tu nevidím. Jo, protože já také, jak to dělám, tak bych ho tam vyměnil. Takže musíme jinak, musíme takhle. A najdeme ho tady třeba výroba, takže on bude možná mít největší výrobu v celé vesnice, jasně, sedmičku. Jo, a když to otevřu, tak vidíte, že za chvilku bude na osmičce, nebo že je v půlce, takže za chvilku bude mít výroba 8 a zase to nabyde. Budu vyrábět více bod a spotřebovávat více kůže a kožešiny. Ale mezi tím mi třeba můžou zase někteří lovci, jo, tady třeba lovec na 6, vidíte, ten přišel teď na 6, takže když to takhle seřadíme, tady lovec na 7, ten bude za chvilku na 8, tady ten de facto teď nedávno přišel na 6, tenhle ten taky. Takže tam zase skočí do další úrovně a zase to nabíde. Takže ono to úplně nejde udělat tak, že si to nastavíte a potom prostě celou hru to máte nastavený, protože se vám do toho promítají tyhle ty věci. Další věci jsou různé perky z diplomacie, kde můžete zrychlovat třeba výrobu, tak zase můžete získávat víc věcí a tak dále. Takže je dobré, třeba já si to občas takhle, třeba v zimě, když opravdu není tolik práce, tak si to propočítám a sjedu, abych to potom na další rok měl plus minus připravený. A nestalo se mi to, že najednou někde prostě zůstanou lidé stát, nevyrábí, protože nemají z čeho vyrábět, ať už jsou to vlastně nářadí, nástroje nebo nějaké vstupní komodity. Tady se někdo vysekal z pšenicí, tak to také můžeme pozbírat, i když moc jsme tam toho nesebrali, ale furt lepší než nic. No nic, já se přesunu do zemědělské oblasti, protože tady k tomuhle tomu svýmu zaměstnanci nebo vesničanovi novému musím postavit barák, aby měl kde bydlet a přiřadit mu potom stodolu, aby měl kde pracovat. Ono dokud mu ho úplně neubytu, tak by úplně pracovat nešel. Takže já si hodím takhle sem kabot F-kem, abych věděl kudy, i když teď to bude celou dobu kolem řeky. No a budeme pokračovat, až postavím baráček. Máme tady ráno druhého jarního dne. Já se právě procházím po svém trhu. Vidíte tady stánek s oblečením, stánek s nářadím, s nástroji, stánek také s oblečením, takže oblečení prodávám na dvou místech, asi jo, a tady stánek s jídlem. To mi připomíná, že bych se měl tedy ještě podívat, když tam mám stánek s oblečením dvakrát, tak na ty boty, protože tady je to 3,5 a tady to bylo těch 5,8, to znamená to nějakých 9,2, takže já těch bot vyrábím nakonec vlastně méně, než kolik jich prodávám. Takže uvidíme, jak to půjde, ale měl bych mít dostatek bot na skladě, to uvidíme i u toho stánku. Když to otevřeme, tak vidíte, mám 70 jednotek bot na skladě, takže to je úplně, úplně v pohodě. Já teď chci ukázat ještě jeden takový figl, řekněme chybu ve hře, kterou můžete velice snadno a velice efektivně využívat. Protože ve hře jsou nádoby, nástroje, přístroje, které můžete nosit. Například proutěný koš, jedna z těchto věcí, tady proutěný koš. Já když ho vyhodím, držím Ečko a stále držím Ečko, tak já ten koš můžu také přenášet. Jo, držím Ečko, jakmile pustím Ečko, koš spadne. No a
Tohle to můžete využít třeba tady. Vemte si, že já tady mám nějakých, když se zaměřím, 3131 zkažených potravin. Já je seberu. A aktuálně jsem je sebral a ani se nehnu, protože ty zkažené potraviny váží 156 kg. Jo, vidíte, 220 kg, prostě ani se nehnu. Tak já je hodím zpátky všechny do toho proutěného koše. Chytnu, tak abych mi tam naskočilo uchopit. Držím Ečko a můžu vlastně takhle poponést ten koš, včetně těch zkažených potravin. Takže já si můžu potom ten koš přinést třeba semka k tomu stolu, pustím Ečko, jo, můžu si zase chytnout Ečko, dát si ho trošku třeba na stranu, můžu k tomu ještě používat případně myš, abych se mohl i otáčet, abych nemusel chodit jenom přískokem. Jo, není to úplně samozřejmě jako jednoduchý to potom ovládat, ideálně opravdu je to třeba na ten koš, jo, tady tahle ta proutěná bedna není tak jednoduchá, ale já jsem si přesunul vlastně tady ty 3000 jednotek zkažených potravin, což je nějakých 150 kg, takže já se je teď vezmu, otočím se a rovnou můžu začít vyrábět vlastně hnojivo, jo, můžu vyrábět 313 jednotek hnojiva ze zkažených potravin. Což je prostě paráda, protože já tady nemusím jako běhat se stovkama sem tam. Takže já můžu začít vyrábět. Já tady začnu vyrábět R-ko, E-čko, F-ko. Jdu vyrábět 313 jednotek hnojiva. Já udělám asi malý střih, protože to bude hodně dlouho. Bude to něco kolem asi 5 reálných minut trvat. Takže uvidíme, jak nám to půjde. Já potom zase budu mít opačný problém, že budu zase hrozně těžký kvůli tomu hnojivu. Můžu si pak vzít třeba ten košík, hodit to hnojivo do toho košíku a přenést ho do stodoly. Takže nebo do toho skladu, to si také určitě ukážeme. Hnojivo budeme mít dokončený posledních 10 jednotek, jsem zvědavý, možná poskočím i v nějakých dovednostech, technologií, přece jenom nám to hodně hodí. Jo, vidíte, nová úroveň farmaření, protože ono se to nezdá, ale vyrobit tohle z toho hnojivo dost dalo dost bodů, takže máme novou úroveň farmaření. A co si tam hodíme? Znalost o farmaření, já bych si tam dal mrkev na větvi, protože v tu chvíli si o dalších 10 kg zvýším nosnost koně. Takže přiřadíme bod, vidíte, farmaření úroveň 7. No a nyní 229 kg, protože to hnojivo samozřejmě má taky poměrně poctivou hmotnost, nebo no, hmotnost 156 kg. Já využiju tedy ten proutěný koš, takže já ho upustím, jo, to jsem ho ale pustil blbě, já se otočím, otočit se můžete, i když jste přetížen, takže upustím koš a teď zkusím do toho koše upustit to hnojivo. Otázku, jestli se trefím, paráda. Tak, a teď máme v tom koši teda to hnojivo. Takže máčknu Ečko, jsem dál od koše, držím stále Ečko a jdu. Pomalu se také přesouvám. Jo, je to samozřejmě trošku takový divoký, možná lepší by bylo třeba jít bokem, nebo možná úplně nejlepší by bylo třeba couvat. Jo, jo, se to takhle dost rozkejve, takže myší můžu zvedat nahoru a dolů. Je to fakt jak levitující koš, takže z toho to hnojivo nevysypat, ale můžu, jasně, teď by někdo mohl říct, to já, když by si se otočil třikrát, tak to přines daleko rychleji. Asi jo, asi kdybych se třikrát otočil, rozdělil jsem těch 150 kg toho hnojiva, nebo i dvakrát by to stačilo využít koně, ale spíš tohle je ukázka toho, jak můžete prostě přenášet těžký náklad, jo, aniž byste museli někde něco tvořit ve smyslu nějaký pomalé chůze, jo, vidíte, teď to jde dobře, ono, když se to pak jakoby ustálí, jsem do něčeho narazil do dílny, když se ustálí ten pohyb a ten koš se také netočí ze strany na stranu, tak to potom jde poměrně dobře a rychle, takže můžete také využívat, teď mi to vypadlo, jo, takže teď já už to vemu na dvakrát, takže můžu tady, jo, teď jsem to sebral celý. Problém je v tom, že vám to nedovolí sebrat na dvakrát, vy musíte teď jakoby půlku vyhodit, jo, takže já z toho takhle půlku vyhodím, ale furt jsem přetížený, aha, furt jsme přetížený, takže ještě vyhodíme třeba takhle. Tak jo, a teď už to tam můžu prostě nanosit do té stodoly nebo do toho skladu, ale můžete si takhle pomoci, kdybych tam to hnojivo nevysypal, donesl bych ho až sem a vlastně hodil bych ho celé do té bedny, takže je to taková, řekněme, asi chyba ve hře, aktuální verze je 1.0.1.1, takže je otázka, jestli ve verzi, kterou třeba hrajete vy, to ještě stále je,
tahle ta chybička nebo není, že to vlastně nebere ten obsah toho koše. Jo, a můžete toho využít, já jsem tam měl třeba 150 kg, jo, ale můžete tam dát prostě i něco výrazně těžšího, můžete tam třeba dát kameny nebo něco takového, můžete tam dát do toho klidně 500 kg a vlastně odnesete to úplně stejně. Já tady to ještě jednou rozdělím na půl, jo, vidíte, že prostě stejně jsem bych musel rozdělit to hnojivo tak na čtvrtiny, takže bych šel čtyřikrát. Je otázka, co by bylo rychlejší, co by bylo pomalejší, ale tady jde opravdu jenom o to ukázat, že tahle ta možnost je. Takže já tam odnesu to hnojivo, aby měli moji lidé čím hnojit. Já jsem také zrušil všechny ostatní pole, než ty políčka tam v té nové zemědělské oblasti. Protože se mi stalo první den, že šli vlastně okopávat tady odsuť, šli okopávat pole semka, které tady bylo vlastně tamhle vzadu, jo. Oni neumějí, lidé neumí přiřadit, vy jste jim řekli z této stodoly, nebo vy choďte na tohle konkrétní pole. Takže oni tam z toho ústí, nebo z té delty té řeky, chodili až prostě semka k tomu políčku. Takže já tady tyhle ty políčka zrušil, protože je už nepotřebuju, mám aktuálně tam tu velkou zemědělskou oblast. Já si sem hodím jenom zpátky ten koš, protože do toho já hážu zkažené potraviny. Tak ať ho tu mám připravený, až zase budu mít nějaký zkažený potraviny, tak ať to sem můžu hodit. Třeba takhle ještě trošku posunu doprava. Takže třeba takhle. No, se úplně nepovedlo, tak já ho znova seberu a znova ho vyhodím. Tak, X-ko, paráda. Takže ho tu nechám, mám ho jako takový odkládací pult. Dojdeme se napít, nebo napijeme se, já budu mít u sebe. U sebe budu mít vědro, super. No a já bych teď vyrazil do vesnice, můžeme vyrazit třeba tady do Denici, protože budu prodávat nějaké věci. Já mám opět velký bordel ve svém inventáři, mám velký bordel v inventáři tady ve skladu. Já jsem začal vyrábět už bronzový nástroje, bronzový lopaty, bronzový motyky, kladiva, krumpáče, takže já bych asi všechny dřevěné věci, jako je dřevěná motyka, jako je dřevěná lopata, já bych to všechno prodal, protože sice na tom vydělám jako 0,0 nic, jo, dřevěné kladivo, tak jako těch taky můžu třeba 30 prodat, proč je tu mít, jo. Takže já to také prodám. Zkusím přesunout toho kůň, vyběh až do skladu. Chytrej kůň. Takže hodíme něco do koně. Takže třeba lopaty, co tu mám dál, motyky, klidně všechny dřevěný. A jsem přetížený, já i kůň. Pak tu máme nějaký maso, klády, kameny, to úplně nechci. Každopádně nasedu na koně, dojedeme do Denici, do vesnice, prodáme tam, co tam půjde prodat, ať už z mého inventáře, nebo z inventáře mého koníka. Takže všechno prodáme. Podíváme se, jestli tam nejsou zemědělci, že bychom nějakého zemědělce mohli naverbovat. Tady máme nástupce, máme tady takovou malou školičku, bez dozoru. Takže podíváme se, jestli tam nemůžeme naverbovat nějakého zemědělce. No a potom se vrátíme zpátky do vesnice. Podíváme se ještě tady, jestli je všechno OK. Vidíte lovecká chata. V lovecké chatě jim chybí nůž, takže to je velký problém. Já budu muset tedy doběhnout do vesnice, vrátit se a vyrobit nože, abych mohl pokračovat v té výrobě v té lovecké chatě. Můžeme tedy prodávat? Tak, ne. Ty nejsi prodavač? Nejsi prodavač, aha. Takže někoho, kdo, nebo prodavač, no, obchodník. Tamhle je obchodník. A jsem si ho splet. Takže co mu tedy prodáme? Takže tady boty můžeme prodat. Ty nosíme úplně zbytečně. Bobulové víno taky prodáme. Bodlák. No, vylečí smrtící účinky jedu. No, jak já prodám i bodlák, ať to zbytečně netahám. Boty, tak. Šipky, ty si nechám. Dřevěná kladiva, ty prodám. Hliněná láhev, teď nevím, jestli můžu prodat tady, jo, prodáme, hliněný hrnek, vach si nechám, jitrocel si nechám, kamennou sekeru, tu si nechám, kámen, lektvar, len, hliněné vlákno, tady máme nějaké lahve medoviny, takže prodám, potom jsou tu lahve piva, ale tady už prodávat nemůžu, takže nashledanou, takže já najdu dalšího obchodníka, musím tudy, takže podíváme se po dalším obchodníkovi,
tady kvevnit by měla být Matilda, jo, je tady. Tak a pokračujeme. Takže, lektvar nočního vidění si nechám, co jsme říkali, pivo, že jí prodáme, pivo, medovinu, měchy na vodu, těch mám dost, tady si nějaký nechám, peří, můžu prodat, proč ne, pochodní, mám taky prkno, přikrývky, slamáky, prodám oba, vak, prodám, ty mám dva dokonce, tady vak taky prodám, protože mám velký vak, ten má 10 kg, tenhle je jenom 6, takže je zbytečný, abych ho měl, vědra prodám, tak čepku můžu prodat, železné nástroje, železný kej z hroty taky prodám, zbytečně, abych to tahal, železný šípy taky asi prodám, já používám vlastně kuši, takže tam potřebuju šipky. Tak, myslím si, že jsme to tu trošku pročistili, pochodně si nechám, prkna si nechám, nasolené maso, no, tak stejně už je zkažený, tak já ho taky prodám, aspoň za tu jednu minci. Tak, luk, lněné vlákno, len, kapucu, tu si potřebuju nechat. Kapucu vlastně nepotřebuju, protože tady mám dlouhou kapucu, tady je kapuca, tak tu taky můžu prodat, zbytečně mít dvě kapuci. No, myslím si, že jsme to trošku pročistili, že jsme zase i něco vydělali. Takže nashledanou. A ještě máme něco u koníčka, takže z koně vezmeme klidně tu bronzovou lopatu, bronzovou sekeru. To asi nebudu brát, jenom ty dřevěný nástroje, tyhle ty bronzový, co jsem někde pozbíral cestou, ty tam nechám. Měděné prkno, sedlo nechci, měděné sekery, bronzové sekery ne, kámen kládu ne, maso, můžeme prodat i maso. Tak, takže já se vrátím za Matildou. A prodáme ji ještě, doufám, že tam zůstala vevnitř, vypadá, že jo. Tak a ukážeme ji ještě, tedy prodáme jí maso. Za 66, žádnej velký vývar to není, ale furt lepší než nic. Přikrývky, ty dáme své ženě. Pozor taky na to, aby vám žena jako nezdrhla, jo. Je dobrý občas dát třeba nějaký dárek. Tak a tady to dřevěný nářadí budeme prodávat. Dřevěnou motiku. 600, dřevěná šipka, dřevěné kladivo, paráda. Takže jo, takže tohle to máme vyřešený. Myslím si, že jsem zase aspoň trošku něco prodal. Tady se podíváme, hledáme farmáře. Farmář 3, diplomacie nic, takže no jo, ale chlapa ne, já potřebuju dvě ženský. Já nemám už na chlapa volné místo jako farmáře, takže já jich potřeboval farmářku ženskou. No nic, takže tady jsme neuspěli. Vrátíme se ještě do vesnice kvůli těm nožům. A potom pojedu oběd další vesnice, abych naverboval nějaké farmáře. My budeme pokračovat v další epizodě nejspíš v létě, takže si pak ukážeme, jak už mi jede moje zemědělská oblast. Doufám, věřím, že se mi povede zase postavit ještě nějaký dům i tady v mojí hlavní vesnici. Trošku je třeba vylepšit, jo, opravit tady střechy, víte, tady mají rozbitou střechu. Opravit střechy, udělat kamenné baráky, udělat lepší střechy, udělat omítku nebo dát vápnu na zdi, tamhle dostavit dům, takže opravdu práce tady mám až. Tak, zastavíme. Já bych taky docela potřeboval vyrobit nějaké bronzové měděné nástroje. Teď aktuálně ale vyrobím jenom dřevěný nůž, nebo kamenný nůž, to znamená potřebuji nějaké kameny. Podíváme se, kolik tady máme kamenů, jestli tady vůbec nějaké kameny máme, 16. Takže já si vezmu všech 16 kamenů, dáme Qčko, Rko, Ečko, takže vyrobíme 7 nožů, ať mají lovci čím stahovat zvířata z kůže. No a já mezi tím udělám nějaké ingoty, vyrobím nějaké bronzové měděné nože, nástroje, sekery, krumpáče. Opustím vlastně dobu dřevěnou a dobu kamennou, dostanu se teď aktuálně do nějaké doby bronzové a potom, až budu mít dost technologií a postavím další kovárnu a odemknou se mi vlastně plány k železu, tak potom bych přešel do doby železné. Jo, takže chci už opustit dobu kamennou, de facto kamenné nástroje budu vyrábět už jenom v případě nouze, když je budu muset vyrábět někde cestou, protože ty stále vyrobíte přes Qčko. Jo, kamenné a dřevěné nástroje stále vyrobíte přes klávesu Q. K ostatnímu potřebujete samozřejmě tady k vlastně kovadlinu, jinak toho moc nevyrobíte. Ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně, ať se vám daří a já se u další epizody
ze série Medieval Dynasty na kanále Krejcák. Budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj a mějte se pěkně. Děkuji vám za shlédnutí mého videa, děkuji vám za podporu kanálu Krejcák, děkuji konkrétně Farsimovi 17, Danu Šlachtovi, Barimu, Azimu a farmáři Lukášovi. Jsem rád, že se vám videa líbí a budu se těšit naslyšenou u dalšího videa na kanálu Krejcák, tak se mějte.